Tak dobré odpoledne ještě jednou, vítám vás po pauze a teď přistoupíme ke zmíněnému vyhlašování studentstva středních škol, studentů a studentek, kteří se mimořádným způsobem prezentují v oblasti kybernetické bezpečnosti. Budoucnost kybernetické bezpečnosti samozřejmě představuje výzvu pro jednotlivce, pro organizace, pro firmy, pro stát. Mluvili jsme o tom vlastně celé ty dva dny. A bude důležité do tohoto vzdělávání nebo do vzdělávání o těchto tématech a o boji s těmito riziky zapojit právě i mladou generaci, která je naší budoucností. Ředitel NÚKIB Lukáš Kintr se proto rozhodl ocenit vybrané studenty a studentky středních škol s kybernetickým zaměřením za mimořádnou prezentaci v oblasti kyberbezpečnosti a motivovat je tak k dalšímu úsilí. Studentstvo bylo nominováno vedením svých škol na základě dosažených výsledků během studia, účasti na soutěžích a absolvovaných stáží. Následně byli potom vybráni ti, kteří dosáhli nejvýraznějších výsledků. Zatímco v loňském roce byli oceněni dva studenti, letos se tento počet zdvojnásobil. Oceněni budou tři nejlépe umístění studenti a vedle nich také nejlépe umístěná studentka. Všichni byli oceněni rovnocenně, takže pořadí, které tady budeme teď vyhlašovat, neodpovídá skutečnému umístění. Zároveň informace o tom, co vyhrají, samozřejmě kromě dobrého pocitu a ocenění za svou jistě záslužnou práci, také nějaké dary a hlavně poukázky na stáž u vládního CERT. A teď už přistupme k samotnému ceremoniálu. Já vždycky vyhlásím jméno studenta, studentky, toho poprosím nebo tu poprosím sem k nám. A ceny bude předávat kdo jiný než vlastně autor této soutěže a tohoto oceňování, ředitel NÚKIB Lukáš Kintr. Dobrý den. Chcete na úvod něco říct, nebo přistoupíme? Dobře, pojďme na to. Tak jo. Tak prvním oceněným bude student střední školy informatiky a finančních služeb z Plzně, Filip Kerber. Filip se kyberbezpečnosti začal věnovat ve třetím ročníku. Při studiu částečně pracuje pro forenzní laboratoř CESnet CERC, kde se podílí na vývoji softwaru. Zúčastnil se kybernetického cvičení Cyber Europe 2024 pod hlavičkou národního týmu CIRT.cz. Byl úspěšný v mnoha Capture the Flag soutěžích jako finále kybersoutěže The Catch, Kyberchod, Kasperský Codebreakers nebo slovenská Cybergame. Filip byl jedním ze tří finalistů v kategorii Kybertalent roku 2023. Moc gratulujeme. Mám informaci, že ocenění a oceněná nechtějí nic říkat, takže budu tady mluvit jenom já, pardon. Tak, vyhlášení druhého studenta, další ocenění získává student střední průmyslové školy na Proseku Lukáš Bauer. Lukáš ve studiu dosahoval mimořádných výsledků a odmaturoval s vyznamenáním. Vypracoval maturitní projekt Agregovaná platforma pro Threat Intelligence. Vůbec nevím, co to je, ale zní to jako velmi záslužně. Platforma pro efektivnější vyhledávání indikátorů kompromitace integruje data z různých reputačních databází a volně dostupných zdrojů. V rámci stáže v T-Mobile se zabývá konfiguracemi a vývojem podpůrných aplikací pro analýzu incidentů, penetračními testy webových a desktopových aplikací nebo DDoS s ochranou. Úspěšně se účastnil kybersoutěže nebo European Cyber Security Challenge. Moc gratulujeme, Lukáši. Další oceněný tu bohužel nemůže být s námi, ale nějakým způsobem se k němu cena určitě dostane. A je to Michal Spišák ze Střední školy informatiky a finančních služeb v Plzni. I když tu není, myslím, že mu můžeme zatleskat. Michal se v oblasti kyberbezpečnosti věnuje převážně výzkumu a vývoji ochran před DDoS útoky. Působí v roli Head of Network Infrastructure pro začínající hostingovou firmu GamerHost SRO, kde má na starosti správu bezpečnosti sítě, řešení bezpečnostních incidentů a vývoj vlastní ochrany před DDoS útoky. Jeho cílem je vytvořit efektivní a cenově dostupnou ochranu nejen pro herní projekty, ale časem i pro firemní zákazníky. Zúčastnil se kybernetického cvičení Cyber Europe 2024. Pod hlavičkou národního týmu CIRT.cz a v letošním roce se stal vítězem Hexagon Skirmish Czech Republic 2024. Tak já nevím, jak vy, tohle jsem na střední škole určitě nedělala. Gratuluju. Tak a poslední oceněnou bude studentka ve speciální kategorii nejlepší studentka, studentka střední odborné školy strojní a elektrotechnické Velešín Stanislava Hemerová.
Stanislava v rámci konference Rady mladších vystoupila s prezentací na téma nebezpečí kyberprostoru, které ji dlouhodobě fascinuje a stalo se jejím hlavním zájmem. Ve své prezentaci se zaměřila na problematiku dezinformací, sociálních problémů spojených s nadměrným používáním internetu, fenomén rabbit hole, vydírání na internetu a zneužití osobních údajů. Její vystoupení bylo velmi úspěšné, což potrhlo její účast na krajském kole soutěže Kraje pro bezpečný internet, kde rovněž dosáhla vynikajících výsledků. Tento úspěch ji potom motivoval pokračovat v dalším vzdělávání a rozvoji v oblasti kyberbezpečnosti. Moc gratulujeme a doufáme, že budete pokračovat ve své práci. Tak já vás teď poprosím o pár slov. Já bych chtěl především všem oceněným, ale také všem nominovaným poděkovat a pogratulovat. Poděkovat za úsilí vložené do vašich aktivit. A současně bych vám chtěl popřát jenom hodně štěstí a jenom to dobré do vašich dalších, ať už profesních, či osobních, či studijních aktivit. Díky moc. Díky moc i vám. Ještě se uvidíme, takže se neloučíme. Já za sebe moc gratuluju, přijde mi úžasný, že v tomhle věku umíte takové věci a doufám, že se nenecháte nikým a ničím odradit.